No tak když se řekne Česká národní hymna, tak mě se vybaví závody a umístění, na kterých jsem vyhrála a kde jsem měla tu čest, aby ta naše hymna hrála samozřejmě. Zlatá medaile v Soči a hlavně moji kámoši a můj tým, protože vždycky, když jsem vyhrála a hráli mi někde hymnu, tak přede mnou prostě před těma stupňova vítězů stáli trenéři a kamarádi a celý realizační tým a zpívali jsme ji společně, takže pro mě je to taková hrozně hezká příležitost jako uvědomit si, že jsem Češka. Když jsem před 10 lety vyhrál mistrovství světa v krasobruslení a hrála česká hymna, uvědomil jsem si, že to byla docela velká věc, protože nehrála jenom pro mě, ani pro můj tým, ani pro diváky, hrála prostě pro všechny Čechy. Jestli mám promluvit o tom, jaký mám vztah k české národní hymně, tak samozřejmě je to symbol české státnosti. Líbí se mi, když ji slyším hrát, ale za celý svůj život jsem ji neslyšel mnohokrát, z toho dvakrát, ale jsem to slyšel při příležitosti mistrovského titulu mistra světa, a to je samozřejmě moment, na který se nezapomíná. Takže já ji mám zarytou takhle a je to samozřejmě část naší historie a trošku nás spojuje s našima předkama. Takže tak. Ta hymna pro mě znamenala hodně, hlavně v Pekingu 2008, kdy po závodě jsme čekali na vyhlášení dílu, protože tam pršelo a že jsem měl časy o tom přemýšlet trošku a potom na stupních vítězů jsem měl emoce, nechtěl jsem se tam rozbrečet, takže v ten moment jsem byl rád, že hymna je kratší, ale s postupem času si myslím, že sportovec, který dosáhne takovýhle výsledku, ať je to mistrovství světa Evropy nebo olympijské hry, tak by asi ocenil to, že by hymna byla delší a měl by možná větší šanci si ten celý ten zážitek vychutnat a asi bych byl pro. Už je to 26 roků od té doby, co jsem vyhrál olympiádu v roce 1992, kde se nám hrála za Federativní republiky celá naše československá hymna. Tento pocit jsem si vychutnal, bylo to něco úžasného. V současné době, kdy máme hymnu zkrácenou díky rozdělení státu, tak bych ocenil, kdyby hymna byla prodloužená na to, aby si sportovci to mohli také vychutnat. Česká hymna pro mě znamená státní symbol, u kterého se vždycky vybavím všechno, to, co mám ráda v České republice a to, co se mi líbí. Poprvé jsem měla tu čest slyšet českou hymnu v roce 2003, když jsem zvítězila na mistrovství světa 17letých a od té doby ve mně naše hymna vyvolá vždycky hrozně hezké vzpomínky, pocity a husí kůži po celém těle. V Atlantě to pro mě s hymnou byl asi úplně největší zážitek. Jednak jsem ji měl možnost slyšet dvakrát ve dvou dnech, což teda bylo neuvěřitelný. A musím říct, ten druhý den už jsem si ji trošku prožil, jsem si ji malinko líp zaspíval asi. Ten první den jsem sice zpíval, myslím si, že u toho jsem mi malinko brečel a tak nějak jsem to okolí moc nevnímal, protože to bylo emotivně tak silný, že těch věcí okolo si moc nepamatuju.